Zdar lidi, tady Droge, dneska bych vám chtěl říct pár drobností, které jsem si myslel, že všichni znají, ale je to blbost, jo? Neznají je všichni a myslím si, že se vám hodně hodí, dost to změní kompletní váš playstyle, protože tyhle ty věci jsou docela důležitý, získáte lepší statistiky a tak dále. Takže rovnou jdu na to a řeknu vám, o co jde. Jedná se hlavně o Reforgera, Void Storage, Transmog a Upgrade. Jo, hned vám všechny ukážu. Reforger funguje tak, že vy si vyberete item, který máte, a statistiku, kterou vy třeba nepotřebujete, jo, že prostě na něm máte nějak moc hitů, tak změníte na statistiku, kterou vy chcete. No, takže prostě z hitu, řekněme, že chci critical strike, buch, dám reforge, jo, a najednou tady prostě kouknu na pásek, jo, a mám 681 hitu, ale zase větší část krytu, nebo menší část, ale lepší než nic právě. Takže takhle se to reforgeuje, jo, doporučuji add-on Reforge Light, kde si prostě nastavíte vaše priority, jako například já tady hit rating do hitcapu PvPčkovýho, jo, což je 1020, potom mastery crit, potom dám jen calculate, jo, a potom dám show a reforge a kompletně se mi předělá všechno tak, jak já chci, aby to bylo, jo, že prostě hit vždycky 3%, mastery na max a další je kritka. Jo, takže tenhle ten add-on si určitě pořiďte, dost se hodí, usnadní vám práci. No a kdybyste prostě chtěli vrátit tyhle změny, které jste udělali, dáte restore, jo, a můžete si to zase změnit jinak. Stojí to malý poplatek, ale není to nic hrozného oproti tomu, jak vám to boostne statistiky. Void Storage, to je taková placená banka, dalo by se říct. Můžete tam naházet různé věci, ale stojí to vždycky 25G, jo. Takže hodím tam jedno, jo, 25G, když to prostě tam do něj hodím, do toho storage, tak tady zůstane, jo, je to prostě jako banka, když to budu chtít vyndat, tak zase za mírný poplatek, jo, tak si to můžu vyndat. No, takže když už prostě nemáte místo v bance, jo, tak si věci, které už tolik nevyužíváte, hodíte do toho storage a o který nechcete prostě přijít. Tak, Transmog. Ten je důležitý skoro úplně pro všechny. Hlavně pro vás bude důležitý, protože když budete chtít prostě mít třeba jednotný armor nebo vypadat nějak stylově a tak, tak stačí prostě si ty armory najít nebo vyfarmit, jo, a nemusíte je nosit, jo. Můžou mít třeba špatné statistiky nebo jsou starý, jo, nějaký starý itemy a tak dále. Tak vy prostě přijdete tady k tomu Transmogu, jo, řekněme, že chcete tyhle ty ramena, protože vypadají fakt stylově, jo, kliknete na ně, vypadají fakt odporně, jo, a dáte aplikovat. Jo, jakmile to dáte, tak prostě ten item, který máte na sobě, tak jenom změní skin na tyhle ramena, jo. Statistiky, enchanty, všechno zůstane stejný, jenom se prostě změní skill. No, skin, jo, ne skill, skill zůstane bohužel stejný. Tak, a upgrade, to je čistě PvEčková záležitost. Jo, hodíte si tam PvEčkový item a za 250 valorů si ho upgradenete. Můžete 4x, po každém upgradeu vám to dá tyhle ty statistiky navíc a zvedne vám to item level. Jo, tady z 536 na nějakých 540. Jo, tím si upgradeujete vaše itemy a tím se zodpovídá i otázka, co mám jako dělat s valorama. Jo, tak valory prostě využíváte jenom na upgrade těch PvE itemů, případně na kupování různých dalších věcí, ale to zase někdy příště. Tak, to by bylo všechno. Myslím si, že vás to docela dost boostne, protože jestli máte třeba hit rating 15, jo, místo toho byste prostě ten hit mohli dát do mastery, nebo případně kritky, jo, nebo prostě máte málo místa v bance, jo, nebo vypadáte jako loser, tak prostě využijte tyhle ty, jo, v Ogu jsou tady, ve většině měst tak je normálně najdete, když se zeptáte stráže, jo, čau stráž, Void Storage, jo, bůh, a ukáže vám prostě na mapě, že je to tady, jo, ale jelikož u toho stojím, tak mi nic ukazovat nebude. No a to je asi k tomu všechno, snad vám to pomohlo, zatím se mějte.